Takže vítejte u dalšího dílu z Minecraftu. Dneska je tady se mnou brácha. Čau! A od minulého dílu se nic nezměnilo, jenom jsme šli malinko předtím ještě těžit. A tak no. To je asi všechno, no. Jak můžete vidět, tak jsme našli emerald, nějaký redstone, uhlí, slime boli jsme zabili slimy a nějaký zlato. A hodně železa. A jsme nachladnutý, že Luky? Jo. Takže nás to na to nebude vadit. Já se možná půjdu pak vysmrkat. Tak běž Jo. teďka, já to. Tak počkej, já půjdu radši do domku si stoupnout. Jo? Jo. A tohle video bude kratší, to bude tak 10 minutek. A jenom tak pro informaci, měli bychom s brachou natáčet sobotu, neděli, středu a pátek. Jo, a teď jsme to udělali. Že Luky? Jo. Takže jenom tak pro A informaci. videa budou kratší. Jo. Tak máte běž. Jak jsme smrtat? Tak brácha se jde vysmrkat a pak přijde. A v dnešním díle bychom mohli jít buď kopat, nebo prostě jít prostě zabíjet zvířata. Protože máme už celkem málo stejků, už jsme skoro všechny snědli. A hodně nám rychle ubývá hunger bar, takže jako to je docela. A tam v tom domku teda není víčka. Ale je to víč, protože prostě není tam asi. Už jsem tady. A napište nám do komentářů, jestli znáte na 013 nějakou IP adresu, server a znáte prostě IP adresu na ten svět, jak se to jmenuje, a potom port. A kdybyste věděli, tak na nějakou mapu, tak nám to napište dolů do komentářů a my bychom ho zahráli si. Jsme si s brachou rádi zahráli. Jo. A teď co dneska půjdeme dělat? Ty vymýšlíš, ne? Tak jo. Tak pojď kopat. Kopat? Tak dobře. Já si vypeču maso. Já si taky jdu pec maso. Ty jo, tady máme 16 železa. Teď jsem očor. Tak já ti ho hodím. Jo, dej mi ho. Ne, počkej. Tak si ho dej do čestky. Ne, počkej. Mám Ale 33 to jsme to měli ještě rozdělit. Takže ty máš 30, no tak já ti dám, já ti dám 5 a já si vezmu 7, jo? Tak jo, No, tady. Počkej. udělej to, Jo, jo. tak, co děláš? Tady A já vypíkají si vezmu stejky. 7. Tak, nebo já to tady nechám. A já ti... Ty vogo, nemáš kůžůky? Nemám, bohužel. Ježiš. 4. Když jsem dal maso, ale... Dám, já mám Já maso, jsem já dal mám 5 teďka. stejků. Tak já vezmu nějaký krumpáče. A koní se na tvoji hlavu. Na tvoji hlavu, ne jako tak, ne na brnění. Kolik ti to ubralo? Už máš skoro půlku. Mám už hodně málo. Tak. Já myslím, že už můžeme jít. Já jsem celkem nachystaný, ale ještě udělám nějaký ty tličky. Protože máme jich fakt hodně málo teďka. Vezmu si 5 z těch. Udělám z toho tyčky uděláme. A uděláme nějaký ještě ty torčky. Tak a můžeme jít. Já už jdu. Ale ještě se musím podívat na jídlo, jestli nemáme. Máš jídlo? V těstce nemáš. Ne, ale mám já normálně. Jo, a vezmeme dřevo. Protože dolů vezmeme určitě dřevo, protože my bychom pak
tam hledali. Luky, já jsem to železo rozdělil. Každý máme 28 železa. Jo, dobrý, a pojď, už jdeme. Půjdeme tam, kde jsme byli, nebo Mám 16 půjdeme? uhlí, takže jestli něco potřebuješ. Pojďem. Možná si udělám železný krumpáč. Já mám železné, tak já už jdu, jo. Tak jo. No, tady ne, tady ne. Já už jsem dole, tak pak přijď dolů. Jo. Můžeme jít prozkoumat ještě, kde jsme nebyli. Kam mám zapnutý monstra, nemám. Je zapnu. Jo, já mám torčky ještě. Pro sebe taky. Jo, však jo, udělej. Je železo. To video bude kratší. Jo. Já bych chtěl ale najít nějaký diamanty. Ale bude to těžký, protože musíme najít lávu. Jo, najít lávu nějakou, jestli. Tam nepůjdu. Už jdeš? Jo, půjdu už. Tak. Tady není nic. Jedu ti naproti. Luky, a pojď sem za mnou. Nechceš jít vrchem? Pojď za mnou, tady ještě vrchem někudy. No to nemám ani osvětlený. Ok, já už tě vidím. Pojď tam nahoře. Jo, já už tam jdu. Ty jo, no. Fujky. Málem se. Hej, bachalky. Hop, hop. Železo. Fakt? Jo, Kde seš? Kde seš? tady. Nahoře. Jde nahoře. Už 2krát železo tady. 3krát železo. Já ho jdu vykopat, jo. Zombík. Wow. Tolik železa. A v dalším díle bychom se pak mohli jít, jít na jídlo, protože my už máme fakt málo jídla a jak můžete vidět, tak nám dosud bývá hunger bary, takže to je docela pro nás blbý, protože my furt těžíme a tak, no. Takže jeden zomboni. Tady možná bude i nějaký spawner. Si říká. Nic. Ale je tady toho hodně teda. Creeper. Vidím kripla. Jsem se nemýlil. Kurňa. Mýlil jsem se, nebo tam fakt bylo. Luky, kopeš to železo, nebo ne? Kopu. No tak ho kopej. Hodně. To je...
další železo a uhlí, takže. Nevím. Já už jdu za tebou. A kopeš to železo? Jo, já už ho mám vykopaný. No. Já si říkám, že jsi nějak rychle. A kolik ho máš? 25. Jo, a Jeda, má sem. Železným krumpáčem já nebudu kopat, protože to zbytečně mě to ubírá. máme hrozně moc železa, ale. No tak to je pravda sice, ale jako... Kud moc šel. Ale Mate, musíme se taky dostat na zpátek. Jo. Ty jsi až tady? Mhm. Já vykopu. No já to kopu, Luky, no já Tak to jo, kopu. tak ho vykopej. Tady už nic není. A ty, asi jsme už blízko od toho. U čeho? Jo, Ale už nemám moc storček. no ty už pojď nahoru. Mate, já už jdu domů k nám, jo? Jo. Teď jde roztekla voda. Já to vím, Proč to jsi udělal? protože abych si dostal nahoru. A ty jsi tam plaval? Jo, já jsem tam plaval. A už jsme nahoře. A pojď, rozloučíme se. Tak jo, jo. Mate, pojď. Tak já myslím, že pro tady tohle by to bylo, video by tohle bylo všechno. No možná jo. Tak pro tohle video by to bylo všechno, tak se mějte a u dalšího videa čus! Čau.